Takže čus, tady Patrik z kanálu Vendrong je tady se mnou. Libor, Lukin. Honza. A dneska si zahrajeme ruskou ruletu. Takže jo, abyste dělali, o co jde. Máme tady revolver, do něj dáme jeden náboj, zatočíme, to sfakneme a bude o náhodě, kdo jako první umře. OK, jdeme na to? Jo. Super. Kurva. Do piče. Víš to prdele, vole. Piči. Tak ty jsi jasnej, hochu. Drž hubu, vole. A co teď s ním, vole, jako? Tady necháme, no. Jo. OK, takže teď tady máme 2 náboje. Myslím, že bude větší prdel. Do piče, už zase. Ne, počkej, kurva, dej mi, dělej. Zbyli jsme jenom my 2, tak dáme poslední kolo. 1, 2, 3, teď. Tak pojď ty zmrde.